noci s hladovým pohledem vyšli mi vstříc. V břiše mám najednou svíravý pocit, nohy však nenesou tělo mé víc. První stín stanul a pohledem krutým spálil mou odvahu na černý prach. Druhý se pahýlem useknutým hrabal v tom prachu a naříkal ach. Třetí a nejhorší z vyslanců hrůzy vyškl ta slova, co nesmím vám říct. Sice jste jako já upadli brzy do černého